Ještě než Petr vystřídá nebo vyspovídá druhou skupinu těch dospělých finalistek, tak já vám chci ukázat ty největší holčičky, které se letos v soutěži Miss Aerobic představily. Jsou to berušky aerobiku. Já tě, Petře, na chvilku uvolním. Já jsem si to myslel. Já jsem si taky myslela, že určitě chceš utíkat. A já budu moc ráda, pokud berušky už jsou připravené. My si řekneme za chviličku o hudbu, ale já vám chci ještě říci, že i berušky, i minimisky, i juniorky, i kadetky, i dospělé dívky, všechny prošly několika koly Miss Aerobic, kde jsme vybírali ty nejlepší. Berušky aerobiku, které za chviličku uvidíte, už nebudeme dnes bodovat. Jenom si je užijeme. Oni jsou opravdu nesmírně roztomilé, jsou 6 a 7 leté. A my budeme tak moc rádi, když se právě takto malé děti dostanou do tělocvičen a začnou se pravidelně hýbat a sport bude součástí jejich každodenního života. Takže v tuto chvíli už prosím o hudbu a přivítejte na pódium.